Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát o zastupitelstvu hlavního města Prahy, které zvolilo po pěti měsících nové vedení, o mém dopisu pro nově zvoleného prezidenta Petra Pavla, dále o energošmejdech, kteří se proměnili v jiné šmejdy a jak je odhalit, a samozřejmě klasické rubriky. Takže jdeme hned na to. Minulý týden ve čtvrtek se konalo zastupitelstvo hlavního města Prahy, které zvolilo primátora a celé vedení celou radu všech 11 členů. Je potřeba si říct, že to byl skutečně porod, trvalo to celé bezmála pět měsíců, což je zhruba stejně dlouhá doba, jako je březí ovce, abychom měli nějaké srovnání. Každopádně je to rekord po roce 89. Čím to? No je to prosté, protože ta koalice nevznikla na základě Nějaké dohody o programu primárně, to znamená, že nebavili se subjekty, které jsou si podobné v tom programu, v té vizi směřování hlavního města Prahy, a nebo se nebavili lidé, kteří jsou si jako blízko nějak, znají se, důvěřují si a podobně. To jsou asi podle mě dva, dva základní momenty, jak se mají tvořit koalice. To znamená programová blízkost a personální blízkost, že ti lidé si věří. Ne, tady to bylo na základě a pouze a jen na základě vládního půdorysu. To znamená, že to vlastně kopírovalo koalici od někud jinut. Tady to mám pro vás připravené. 8. prosince premiér a lídr ODS Fiala chce ještě apelovat na vyjednavače o pražské koalici. Týden poté, 16. prosince, Fiala se sešel se zástupci pražské spolu, chce koalici na vládním půdorysu. To znamená vlastně k tomuto ke všemu směřovalo a proto to trvalo tak dlouho, protože tam není ta, ta přirozená schoda mezi nimi, jak lidsky, tak obsahově. Takže si troufám říct, že nás teďka čeká docela zábavné v úvozovkách, myslím to ironicky, období. My jsme tomu přizpůsobili i tu komunikaci při tom jednání zastupitelstva, takže tady hned vidíte jednu takovou grafiku, kterou jsme tam použili právě v návaznosti na ten vládní půdorys. Držíme vládní kurz a vidíte, že volant vlastně drží oba dva, jak Zdeněk Řip, tak bohouž Svoboda. Tak, pak budu mít ještě pro vás jeden takovýhle grafický prvek. Jinak, jak jsme se zachovali my? My jsme hlasovali všichni, všech 14 zastupitelů pro Primátora Svobodu. A já jsem ten důvod vysvětloval opakovaně. Bylo to proto, že my jsme byli připraveni pro ně hlasovat už v prosinci, takže logicky, konzistentně, jak já rád zdůraznuju, jsme pro ně hlasovali i teďka 16. února. Neuměl bych vysvětlit, proč jsme v prosinci pro ně hlasovat chtěli a nyní ne. Mě prostě vadí ten oportunismus některých subjektů, v tomhle případě Pirátů, kteří ho v prosinci tam 6 hodin grilovali, svobodu, a teďka jako primátor jsou s ním úplně v pohodě, souzní s, s ním a tak dále. Jinými slovy, to není o tom pohledu na toho dotyčného kandidáta nebo na ten subjekt, ale o té poloze, odkud ten člověk vystupuje. Když vystupuje z opozice, tak kritizuje toho samého člověka, kterého jinak hrozně chválí, když je s ním v koalici. Ne, my jsme chtěli být v konzistentní a já jsem rád, že jsem přesvědčil klub a skutečně všech 14 zastupitelů hlasovalo pro docenta svobodu. Pokud je o zbytek rady, tam ale e, naší důvěru oni nemají principiálně. Někoho bychom asi podpořili, někoho ne, u někoho bychom se zdrželi, takže my jsme se rozhodli, že pro ten akt té volby, to samotné hlasování, tak jsme opustili sál a pak jsme se tam zase vrátili a jednali jsme dál. Jak jsem řekl, my budeme tvrdá, ale konstruktivní opozice s tím, že u spolu jim budeme připomínat její volební program, protože máme takový pocit, že ustoupili Pirátům moc. Oni se tak báli, to, co udělala Hanna Kordová Marvanová, je tak oslabilo velmi výrazně, že ustoupili Pirátům například v tom, že jim dali klíčovou gesci dopravu klíčové kompetence, majetek a, a tak dále. Všechno vlastně, co chtěli, co chtělo spolu, tak odevzdalo. Takže těm budem připomínat jejich volební program, jejich vizi, jejich pohled. Pirátům naopak jejich předvolební sliby, protože oni ve všech těch debatách, a vy víte, že občas jsem je tady komentoval, tak se vymezovali zejména vůči personálím. Oni kádrovali polovinu z první desítky ze spolu kumulace funkcí, dozimetr, pokud je o Jiřího pospíšila a podobně. A najednou s nimi jsou v radě. Takže těm zase budeme připomínat Pirátům jejich předvolební sliby. Protože za mě ten politik by měl být konzistentní. K tomu směřuje tady ta druhá grafika. My jsme to nazvali Hřib Air, All Inclusive, cesta do Japonska za 120 tisíc na osobu, protože ještě předchozí rada pod vedením Zdeňka Hřiba rozhodla o cestě do Japonska, takhle na poslední chvíli. Mohli klidně počkat na tu novou radu, aby to rozhodla nová rada. Třeba by tam letěli jiní zástupci. Takhle nám to přijde opravdu velmi zvláštní. Pokud vím, tak tam letí dva piráti. Nevíme, kolik zaměstnanců, kolik to bude dohromady stát. Tuším, že 400 nebo 500 tisíc to stojí jenom za ty, za ty zastupitele. Otázka je, jestli symbolicky, když furt říkám, že se má šetřit, tak je vhodná ta cesta do Japonska, kde část toho pobytu, eh, oni dopředu nahlásili, že budou mít jako nějaký soukromý program. Ano, budou si ho hradit sami, to je pravda. Ale je otázka, jestli to je vůči těm lidem fér, protože tu cestu jim hradí hlavní město Praha, tak, tak jsme tam přišli, aby jsme to připomněli s tou grafikou. Tak, z kapitola sama o sobě je Hanna Kordová Marvanová, ta paradoxně nehlasovala ani pro decenta svobodu, ani pro jednoho z nových radních. Za mě je to, a už jsem to opakoval, lidsky velké zklamání, protože řeknu prostě na férovku, Hanna Kodová má myslí jenom na sebe. Ono ten ten, ten, ten obraz, který ona má v médiích, absolutně neodpovídá té skutečnosti. Protože když se podíváte, tak ona za poslední rok právě že egoisticky, sobecky Cynicky myslí jenom na tom, jak ona bude vypadat před veřejností, tak byla schopná prohodit, nedodržet e, slib a prohodit vlastně všechny subjekty, kromě SPD, které v minulém volebním období e, tam vůbec nebylo. A tady připomínka. Tak první, radní Marvanová bude kandidovat za spolu, je přitom členkou stanu. Jo? Takže ona byla členkou stanu, jim neoznámila, že už za ně kandidovat nechce a kandidovala za spolu. Ona byla největší kritik Petra Hlubůčka, jakkoliv ale s ním kandidovala, seděla vedle něho celou tu dobu, než byl ten dozimetr. Jo? Zajímavá. Zajímavý takový překod. Potom po celou dobu, když byla v radě, tak jí Praha sobě a Piráti házeli klacky pod nohy. Ona mi xkrát říkala, že to nezažila ani v 90. letech za Václava klauze. To skutečně můžu to z toho odpřísáhnout. A díky našim hlasům a ODS, z opozice, se jí podařilo prosadit družstevní bydlení nebo muzeum paměti 20. století. Mluvil jsem už tady o tom několikrát. Takže jsem si k tomu našel, aby to nebyly jenom moje názory a můj úhel pohledu zase připomínku. Nepřátelská atmosféra ve vedení Prahy trvá. Radní na sebe dělají tajné posudky. To si tenkrát Zdeněk Hřib jako primátor udělal posudek za půl milionu právě na, na to družstevní bydlení. Mám pocit, že to byl na tenhle ten projekt. A také navzájem si tam prostě dělali ty posudky. Takže peníze, takže daňoví poplatníci platili tu nedůvěru, která byla mezi Radou a Hanou Kordovou Marvanovou, kde tenkrát my jsme se jí hodili. Poslední takovou grafik, poslední takovou připomínku, tvrdý střed s Janem Čižinským, v kauze Redl, kauze Dozimetr, měla by mít funkci radní pro drby a klepy, vzkázal političce Jan Čižinský. To je zase titulek z, z, nějakého článku. Takže ona e, opravdu takhle naštvala kolem toho Zimetu Prahu sobě i Piráty, e, moc spolu ne, nefungovaly v té radě, proto se pravidelně obracela na nás jako na opozici. Teďka vlastně zradila spolu, která ji nominovala do Senátu, i na svoji kandidátku. Podle informací, které mám ze spolu, tak ona slíbila, že když bude zvolená senátorkou, že se vzdá mandátu e, jako zastupitelky, neučinila tak. Naše hlasy v druhém kole do senátních voleb se jí samozřejmě hodily. Troufám si říct, že bez nich by zvolená senátorkou nebyla. Najednou se k nám jako vůbec nemá, vymýšlí si něco o opoziční smlouvě. Takže prostě během jednoho roku, necelého jednoho roku, to hodila přes palubu stan, Piráty, Prahu sobě, spolu i, i nás, jako hnutí ano, a teď se zase zpátky kamarádí s Janem Čížinským a se zdeníkem Hřibem. Takže my jsme tuhle tu věc dali najevo na zastupitelstvu. Tady vidíte fotku z toho zastupitelstva, kde jsme měli takové A3 papír, jenom s jednoduchým textem. Hanko, vítáme tě v řadách opozice. Aby jsme trošičku nasvítili tu, tu situaci, která s Hanou je. To jsme v té chvíli netušili, že ona bude den poté vyloučena z klubu spolu. To je ale věcí spolu, k tomu já se vyjadřovat nebudu. Já jsem v této chvíli, protože skutečně ten mediální obraz neodpovídá té skutečnosti. A já se tady tomu věnuju, protože je to pro mě jakoby hluboké lidské zklamání. A v politice mě to hrozně štve, že ty hlasy moje a, a, a nějaků nesmrděj těm lidem v momentě, kdy jim k něčemu dopomůžou, ale v momentě, kdy je zapotřebí něco udělat, kde oni by museli něco obětovat, tak najednou se vůči ano začnou vymezovat. Mě tohle to hrozně vadí, proto se tady takhle věnuju jí, protože všechny tyhle ty věci jsou ověřitelné. Všechny ty věci jsou ověřitelné. Včetně toho, že to nebyla obyčejná spolupráce radní Marmanové s opozicí, ale byl to tlak, protože jí v té radě prostě ty její tisky vůbec neprocházely. Důkaz, důkaz, že některé ty věci ona nedávala jako a nebyly to tisky rady, jak je to obvykle, ale byly to tisky její, jako, jako zastupitelky Hane, Hany Kordové Marmanové. Což je přímý důkaz toho, že to takhle bylo, tak jak já říkám. No a tady já jsem našel e, článek z Kverulantu, to je zajímavý konflikt zájmu Hany Marmanové a je zajímavé, že se tyhle ty věci do médií nedostanou. To je ten černobílý svět, e, kde Kverulant odhalil tři případy, kdy radní zastan... Hanna Kodová Malavanová hlasovala ve prospěch sponzorů stanu a nenahlásila, že je v konfliktu zájmu, jaký ukládá zákon. Proto Kverulant podal na pražský magistrát oznámení o spáchání přestupku. Odkaz najdete dole. A jsou tam právě příklady, kdy v roce 2020 odhalil vyvádění Kverulant vyvádění peněz pražského dopravního podniku, kde byly upozorněni že tehdejší radní pro legislativu eh, nepřispě... ne, že nepřispěla k zastavení tohohle z toho tunelu, ale dokonce hlasovala pro, pak se zjistilo, eh, že, že, jedna z těch firem, já jmenovat nebudu, najděte si to, eh, sponzorovala stan, za který Hanna Kodová Marvanová eh, kandidovala. Takže tolik jenom eh, jakoby na ukázku, že ten svět není černobílý. Já nevím přesně, jak to, jak to bylo, já jenom říkám, kverulant kontroluje všechny, tento střílí padní komu padní, takže to teďka padlo i na Hanu Kordovou Marvanovou. Tak, tím bych opustil zastupitelstvo, bude fungovat, uvidíme, těším se na to, jak dlouho vydrží ta koalice. Druhá taková věc, aktualita, slíbil jsem vám, že vám řeknu, jak dopadl ten dopis, napsal jsem dopis Petrovi Pavlovi, budoucímu prezidentu České republiky, který tenkrát, tenkrát jako v kampani, ale i, i po zvolení vyzval k tomu, aby že bude komunikovat i s opozicí. Takže já jsem napsal hned 30. ledna dopis, kde jsem ho požádal osobní setkání, kde tématem by měla být ochrana spotřebitele, tohle je to téma a především to co by už dávno mělo doputovat do poslanecké sněmovny a zatím nedoputovalo, a to je návrh zákona o hromadném řízení, takzvané hromadné žaloby. Protože tam máme nějaké povinnosti ve vztahu k evropské směrnici, které my pravděpodobně nestačíme dodržet. Tak, nějakým způsobem se to dozvěděli hospodářské noviny, tak o tom napsali, to bylo na konci minulého týdne. A teprve vlastně po těch 16 dnech, kdy se o to začali zajímat novináři, tak mi přišlo aspoň mailem odpověď, že to budou v potaz, že ten můj dopis dorazil a že se mi ozvou. Jo, jinak těch prvních 16 dnů úplně bez reakce, vůbec jsem nevěděl, jestli teda ten dopis přišel nebo ne. Uvidíme, jak to, jak to dopadne, jestli ten slip budoucího prezidenta bude dodržen, že se tady bude chtít scházet i s opozicí a bude chtít slyšet i jiné než jenom vládní návrhy a vládní pohled na věc. Poslední věc, co mě zaujala, neustále se vracím k tématu boj s dezinformacemi a k tomu patří i mediální zkratky. Jedna z největších mediálních zkratek, kromě nějakých fotek a popisků pod fotkama, je i titulek a jejich tvorba. Kolikrát se mi stalo, že mi pak někdo vyčetl někde v debatě, že jsem někde něco řekl, protože to bylo v titulku, nachr dvojtečka a něco, ale já jsem to neřekl, byla to nějaká zkratka a v tom rozhovoru nebo v tom článku to bylo úplně opačně nebo to bylo jinak a hrozně špatně se vůči tomu vymezuje, protože pak někdo dá ten print screen toho titulku a už jste jako v pytli, už se musíte bránit a už zase přichází takový ty kňučení, fňukání a podobně. No a tady já jsem narazil na e, krásný takový rozpor. Takže, Macron, francouzský prezident, poskytl rozhovor. A zatímco na seznam zprávách je titulek Macron dvojtečka Rusko musí být poraženo, ale ne rozdrceno, což je skutečně v tom rozhovoru, tak na novinkách je Rusko musí být rozdrceno, řekl Macron. Tak a teď si vemte, a to, a to vlastně tyhle ty dva titulky byly úplně těsně pod sebou. Takže kromě toho, že to jde úplně jakoby mimo, tak by to ještě jak tak, já si myslím, že to je neomluvitelný, že on to tam fakt neřekl takhle, tak by to jak tak, že dalo omluvit, kdyby to bylo na různých serverech, jo? ale to, že to vlastně bylo na jednom místě, tak už pak působilo docela komicky. Tak on to takhle neřekl a takhle to prosím pěkně je s těmi titulkami, a, a takhle se někdy vytvářejí ty dezinformace, protože často je to právě o té zkratce titulek a pak už nikdo neskoumá tu zprávu a ten dlouhý text, kterému, který málo kdo pak jako chce číst. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. Tak nejprve se zaměřím na cenu mobilních dat a tarify, za které my platíme jako Češi skoro nejvíce v Evropě a potom se vrhnu na energošmejdy, kteří přesedlali někam jinam. Takže nejřív ty mobilní data. Ty máme stále jedny z nejdražších, kdybychom to rozpočetli, a to prosím pěkně je jakoby v kurzu, když se to přepočte, kdybychom to rozpočetli na kupní sílu, to znamená na to, kolik vyděláváme, tak jsou jednoznačně nejdražší. Tady jsem našel k tomu článek, který to krásně rozděluje, takže vedle mě uvidíte i jednotlivé tabulky Vodafone, T-Mobile, O2 a to srovnání České republiky se zbytkem Evropy, kde dražší je jenom Německo, Nicméně samozřejmě v Německu jsou zase dvoj až trojnásobné platy, jo. takže tam ano, dražší to je na ten přepočet, ale kdybychom to dali na kupní sílu, tak je to u nás, tak je to u nás suverénně nejdražší. Projeďte si to, tu tabulku a ty, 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 čísla vidíte, vy vidíte vedle mě. Já jsem čekal, že změnou zákona o elektronických komunikacích, která usnadnila přesun mezi jednotlivými operátory, to znamená zvětšila flexibilitu těch klientů. Takže to povede k tomu, že se ty ceny zlevní stejně tak jako vstup čtvrtého operátora. To se nakonec neuskutečnilo. I přesto já na všechny jako apeluju, aby tady dělali vlastně to, co dělali v bankovnictví, kde jsem upozorňoval na vysoké bankovní poplatky. Volba nohou. Prostě přešli někam, kde to je levnější. Ale rozumím, že někdy ty ceny u těch tady jsou fakt podobné a že tam žádná změna k lepšímu jako nebude. Nicméně já na to budu upozorňovat neustále, protože nerozumím tomu, proč u nás mají být tyto služby buď nejdražší nebo aspoň jedny z nejdražších. Mně to přijde jako smutný výsledek. A zklamání. Čekal jsem od po té novele zákona o elektronických komunikací, že, to, že ty ceny klesnou. Tak a teď mám tady dvakrát energošmejdy a jak se proměnili. Tak první, že začali zneužívat toho cenového stropu, aby vám podstrčili nějakou smlouvu, aby klientům, zákazníkům podstrčili nějakou smlouvu. Takže znovu opakuji, že vláda na rok 2023 zavedla kvůli vysokým cenám strop, který je nastaven na, ve výši 6 000 Kč za megawatt hodinu u elektřiny a 3 000 E, e, za jednu megawatt hodinu uplynu. K tomu jsou distribuční nějaké poplatky a tak dále. Tak a teď pozor, ten, ten strop platí pro domácnosti, samozřejmě i firmy, a nárok na něj je automatický. Takže mají všichni odběratele na něj nárok, nemusí o něj žádat, nemusí nic podepisovat. Takže pozor na to, když k vám někdo přijde, že to musíte něco podepsat e, a tak dále, tak ve směs jde o něco jiného. Tady v tom článku jsem našel, že se dokonce někteří tyhle ty hoštapleři vydávali i za, za, nějaké obchodníky z Čezů nebo z energetického regulačního úřadu, tak pozor na to nepodepisovat, strop je automatický. Druhý druh takového podvodu je, že tito bývalí energošmejdi začali nabízet v rámci nová zelená úspora a, a různé tyhle dotace, které znáte většinou z médií, tak začali, začali nabízet zateplení domů a k tomu nějaké dotace. že jako že domluví dotace těm těm lidem. Tak zaprvé to zateplení domů když se na to podíváte, zase v tom článku je to hezky popsáno, i, i s pohledem odborníků, tak to zateplení domů není vůbec žád, jako kvalitní, nesplní to ten účel. Tudíž ale na to ani nemůže jít ta podpora. To tam je krásně vysvětleno, tady nepůjdu do detailu, kolik centimetrů, jak má vypadat klasická izolace a kde je to zateplení, které má smysl a které skutečně, u kterého lze žádat o dotaci. Výsledkem je, že vy pak zaplatíte za e, izolaci, teplení, které skutečně zateplené není, ale žádnou dotaci nedostanete. E, dále e, se dokonce ukázali, e, že se začalo podvádět i s, i s dalšími e, jakoby službami, jako jsou peníze na tepelná čerpadla, dotace na tepelná čerpadla. Jo. Takže tady vidíte, že ta fantazie, jak se dostat pod kůži klientům je nekonečná. Jo? Takže pozor, zastropování automaticky, nepodepisujte nic, radši si všechny tyhle si návštěvy ověřujte, nikde nic nikomu nepodepisujte mezi dveřma a pokud jde o zateplení a o to, tak to radši nastudujte, co všechno se musí splnit, radši vyběžte proaktivně, někam do kanceláří nebo to najděte na internetu jo, a nevěřte tomu, že když vám takhle někdo něco říká, zazvoní u vás, takže to tak je a my jdeme dál. V politické hyperkorektnosti se po delší době vrátím k tomu, vlastně kolik máme pohlaví, protože evidentně je to zásadní otázka, na kterou není úplně jasná odpověď. Tady totiž se stalo, že kanadský středoškolák skončil zatčený poté, co ve třídě mimo jiné prohlásil, že jsou jenom dvě pohlaví. Co je na tom zajímavé, že vlastně se tak stalo na střední katolické škole v Kanadě, která ho nejprve suspendovala, a později ho nahlásila na policii. On pak šel do školy a Oni zavolali policii, že vlastně vnikl na cizí pozemek, protože byl vlastně z té školy vyloučen. Já jsem si k tomu něco hledal. Je pravda, že ten mladík má celkem provokativní vyjadřování na sociálních sítích, které je často zahranou. To, to je jako férové je potřeba říct, je to pravda, ale tady v tomhle tom případě nevím, jestli je cestou ze školy vylučovat nebo tímhle tím způsobem upozorňovat na někoho zrovna kvůli, kvůli takovému to prohlášení. Jo? Něco úplně jiného je, kdyby ten student byl vyloučen za to, že třeba vybízí k násilí nebo k nějaké nenávisti. Jo? Třeba v tomto případě třeba k nenávisti vůči někomu, kdo se nedefinuje ani jako muž, ani jako žena, když jsme teda u těch pohlaví. Tomu bych jako nějak rozuměl. Ale v momentě, e, jakoby pro následovat e, jako mladé lidi, protože řeknou, že existuje jenom muž a žena. A vy víte, že vlastně na, na jiný způsob se k tomuto tématu tady vracím opakovaně. To, jestli si vzpomínám dobře, tak to byla vyhozená učitelka tance někde z francouzské školy, která to také brala, že tancuje muž se ženou, tak už mi nikdo nemůže říct, že to je jako náhoda, že jsou to jenom jakoby vybrané, vybrané body, jako extrémy, extrémní body, ne, nebo extrémní situace. Stává se z toho celkem jako běžná, běžná věc a já se jenom bojím toho, kde, kde tohle to skončí. V podrubrice dvojí metr pokračuju ve slovníku. Tentokrát jsem si vzal na paškál samotné volební výsledky, protože jsem si nemohl nevšimnout, jak se komentují dvakrát úplně jinak. Když totiž vy, volby vyhrajou ti správní, tak voliči dali jasně najevo ty svoje preference teďka naposled třeba u prezidentských voleb, jo, jasně dali na najevo preference, nebo u těch parlamentních voleb, 108 poslanců. No a opozice tou svojí kritikou jenom nerespektuje výsledky voleb. To slyším dost často. My v zásadě skoro ani nemůžeme kritizovat tu vládu. Jo? Jakkoliv předtím ta současná koalice bývala opozice kritizovala dnes a denně. Ale my to činit nemůžeme. Když ale ovšem vyhrají ti špatní v uvozovkách všechno, tak se jede takový zajímavý narrativ, že to, že o kvalitě programu že o kvalitě programu, tu kvalitu programu neurčuje ten volební výsledek. Jinými slovy, že někdo sice vyhrál, já to tak jako beru v potaz, z toho ale nevyplývá, že vyhrál ten nejkvalitnější program, což už je kousek od toho, že vyhrál populismus. Jo, takže jako i to vítězství ve volbách lze prostě k němu přistupovat dvakrát úplně jinak. Jo? podle toho, kdo vyhrál, jestli je sympatický, není sympatický, z jakého je tábora a podobně. Nelze si toho nevšimnout. Druhou věc, kterou tady pro vás mám z oblasti dvojího metru, je, kam až to, jde, to je úplně jakoby neuvěřitelný. Jo? Co vůbec je všechno možné, to je skoro na hraně dvojího metru a, a, a klasické dezinformace. E, tweet Anonima, který se jmenuje Půlka Koně, píše: Sekta ano, a hned tam je samozřejmě nálepka, no? samozřejmě, to je součástí vždycky toho. Sekta ano, chceš šli Babišovi otroci? Nejsou schopni samostatného rozhodování, proto musí vždycky někdo ukazovat, co mají dělat. Teď tam fotka, jak ale Šilerová jako předsedkyně klubu stojí a ukazuje, jo, takhle pro, proti a tohle, jo, tam je jedna fotka, tohle to znamená zdržet se, jo, abyste věděli. Tak, problém je v tom, že to ukazují všichni předsedové klubu. Všichni předsedové klubu to ukazují, protože není samozřejmě v silách všech poslanců být odborníkem na všechny ty body. Takže každý připravuje něco, říká se tomu spravodaj, je to spravodaj pro sněmovnu, to znamená pro všechny poslance, nebo spravodaj pro ten klub vlastní. On připravuje podklady pro všechny ty ostatní a v zásadě ti lidé hlasují podle toho, jak to připraví spravodaj. Všechny tyhle ty podklady má předseda klubu, ten to vidí, má to před sebou a takhle ukazuje. Z toho nevyplývá za prvé povinnost, že všichni takhle musí hlasovat, to takhle rozhodně není, to je první věc, a druhá Toto takhle stojí před tou řadou všichni předsedové klubů, včetně těch vládních. Naopak, že oni potřebují, aby všichni hlasovali jednotně, aby prošly ty, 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 vládní návrhy. To zná, a tady to krásně vidíte. A tohle to běží a běželo na Twitteru minulý týden. Takže to vypadá, že všichni si hlasují, jak chtějí, jenom hnutí ano, musí někdo ukazovat. Jo. Nesmysl. Já jsem rád, a to mě potěšilo, a musím to tady říct, aby byl férový, že se vůči tomu vymezili opravdu i e, poslanci vládní koalice, kteří tam proaktivně napsali, že i u nich v klubu e, to ti předsedové ukazují. Ale tady vidíte, jak někteří příznivci e, pěti koalice, jak už e, nemají vůbec, vůbec žádnou míru. Takže to, byl e, pro tentokrát dvojí metr a my jdeme na poslední rubriku. No a ze zajímavých komentářů ze sociálních sítí jsem tentokrát vybral takový překvapivý, který se netýká ani prezidentské kampaně nebo obecně o zvolení nového prezidenta, ani zastupitelstva hlavního města Prahy, ani jednání v poslanecké sněmovně. Ale vybral jsem si takový nevšední, já jsem si ho četl několikrát, protože se mi tomu nechtělo věřit, tweet Filipa Černého, novináře z veřejnoprávní české televizi, který ve, ve, ve svobodné zemi, spolo, svobodné společnosti, která je postavená na tržním hospodářstvím, napsal tento tweet. Skoro si myslím, že ani pak nebude stát, nebude pak důvod to dál komentovat. Jo? Poslechněte si. Nechci být ošklivý, ale poprosil bych všechny minoritní akcionáře Čezů, kteří měsíce zaplavovali veřejný prostor útoky nadávkami, plivanci a pláčem protože majoritní vlastník, tedy stát, hájil veřejný zájem a ne jejich peníze. Poprosil bych, teď to prodejte, ať máte klid. Rozumíte, takže novinář veřejnoprávního média vlastně za prvé generalizuje, že všichni minoritní akcionáři zapalovali veřejný prostor útoky nadávkami, plivanci, pláčem. Já jsem taky, mám také akcie Česu, a já jsem teda nepsal ani, ani jednou o tom. E, za prvé, za druhé, stát hájil veřejný zájem na jejich peníze. No, tak e, tam je trochu problém v tom, e, že ten stát těmi svými nápady a výstupy snižuje často e, hodnotu té firmy, tedy i cenu těch akcí, protože prostě vystupuje. E, když to takhle řeknu, s těmi svými nápady na různé zvláštní dodanění a odkupy a podobně, to znamená, poškozuje ty minoritní akcionáře, ale i, i, i sebe sama. Ehm, takže to nejde o to, že by hájel peníze minoritních akcionářů, e, ale má se chovat e, zodpovědně a má přijít s nějakým plánem, jak vykoupit ty minoritní akcionáře. Tomu bych jako rozuměl, ale ne tím, že bude do médií jeden minister říkat něco, druhý něco jiného, jeden, jeden bude hájit, aby se, něco, aby se, minoritní akcionáři odkoupili, druhý, aby, tam, aby se to jich týkala nějaké, nějaké dodatečné zdanění nebo něco takového, takže tam ty akcie prostě v posledních týdnech a měsících lítají dolů nahoru, poškozuje to všechny, poškozuje to i ten samotný Trh, tak nechci řekne nějaký plán, tady se na to nějaké prostředky, je to nějaká dlouhodobá vize, e, já, já, s tím nemám problém, ale vlastně takhle, tímhle tím způsobem a pak ještě vyzvat, prodejte to, ať máte klid, tak to už je jenom kousek od toho, pojďme to jako zestátnit, no to už je jenom kousilínek, já neříkám, že tam je napsané, ale pojďme to zestátnit, jo, a protože ty minoritní akcionáři si příliš jako vyskakují. Jo. Tak to si myslím, že jako tudy ne, jako tudy cesta nevede. Mně by to vadilo, ať by ten tweet napsal kdokoliv, ale když to napíše novinář, tak mně tedy přijde jako dvojnásob smutné. No a tím bych se pro dnešek rozloučil. Mějte se moc hezky, a se vám daří. Znovu připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, což jsem dneska několikrát Podtrhl a zdůraznil na konkrétních příkladech, a já se na vás opět budu těšit příští týden.